Tak, v Brně je deštivo, prší tady už několikátý den. A vidíte, suchýlu včela, už tady mám zase sršňa, to je šílený, těch tady opravdu je extrémně hodně. Taky přilitnou, tady jsou taky, zeberou mě včelu letěj. Já si myslím, že ty včelky to jako dávají, jo, ale je to prostě nepříjemný, protože mám tady opravdu desítky sršňů během pár minut. Jo. To není, že by tady bylo třeba jeden za půl hodiny. Já přijdu ke včelám, oni samozřejmě sem tolik nejdou, ale když třeba pozdáli sleduju, tak opravdu je to třeba 10 sršňů za sledování, to může být tak, dejme tomu 2-3 minutky. Jo. A prostě stojím tady a jeden sršeň vedle druhý, vždycky přiletne, čapne včelu, odletí. Ale to jsem teď rozebírat nechtěl, jenom prostě mám tady s tím problém. No. A rok od roku je to teda horší a horší. Jo. Letos už je to teda dost extrémní. Jdu ke včelám, prší a jako i když prší, tak prostě do včel musím jít dát příkrm. A chci se podívat, jak vypadají, mrknu se jenom dole, nebudu samozřejmě nějak moc rozdělávat, ale do včel se prostě podívat půjdu. Jo? Chci vidět, jak jsou na tom, protože zrovna ta výhoda deště mě ukáže, jak ty úly jsou plný a neplný a podobně. Jo, vidíte tady taky visí pěkně chomáček, tady jsou úly na víc nástavcích, protože tady jsem nechal medníky, aby si to vybrali. Já jsem tady nevytáčel lípu v podstatě. Trošku jenom jsem probral, ale všecko, co bylo neuzavřené, tak jsem tam nechal. Tak já si takhle překontroluji včeličky. Pro mě je to celkem podstatná záležitost je překontrolovat. A ten mobil mě i pomáhá. Tady ty jsou slabší ze spoda, ale ty byly. Protože se tam tím mobilem krásně můžu podívat. Jo. Takže já si takhle zkontroluji opravdu včelky a jejich sílu porovnám. Já vím, že když takhle vysiju dole, tady třeba ten chomáč, tak je to v pořádku. Jinak je v chvíli popolední, je deštivo hodně, prší, ale ten dešť není takový, aby úplně nevyletoval. Jo? Takže ona jich je dost venku, ale přesto jich je dost vevnitř. Takže jo, tady taky, jo, vysijou tam krásně, tak je to dobrý. Tak já podle toho vím, že jsou celkem silný a jsou schopni se krásně bránit. Jo? A to je teď, co tím chci říct. Víte, měl jsem tam nějakou diskuzi, jak v mailech, možná je to tam i v komentářích, nevím, mě už se to motá a nestíhám na to reagovat leckdy, takže za to se omlouvám zároveň. A jenom chci říct, ano, já v této chvíli opravdu přikrmu roztokem jedna k jedné. A hodně mi tam píšete, že takhle nekrmíte, nikdy jste nekrmili, že krmíte hustším roztokem, kor teď na zimu. Víte, je srpen, je stále srpen, je tam plno letních včel v těch úlech, stále je tam plno, ale už se rodí opravdu zimní, je to pravda. Každopádně ty zásoby zpracovávají hlavně ty letní, tím si jsou jistý. A já je chci využít samozřejmě a v této chvíli zároveň chci, aby matka pořád kladla. Čili píšete mě tam, že se snažíte, aby matky už nekladly. Já se o to zatím nesnažím. Já prostě chci, aby teď ty včely ještě držely tu sílu, aby matky stále kladly. Ale ano, později, a teď to časově domím určitě, protože to rok od roku trošku jinak, ale odhaduji, že to bude na konci září, budu chtít, aby matky úplně přestaly klást. Budu se snažit o to, aby přestali klást, aby třeba během toho října postupně úplně utlumili kladení a v listopadu, aby tam buď vůbec nebo téměř nebyl plod. Chci tu plodovou vynechávku taky, protože samozřejmě v té době chci přeléčit včelstva fumigací. Ale co se týče teďka, v tuto dobu, tak opravdu chci, aby matky stále kladly. Chci, aby to včelstvo stále mělo plod. A proto taky krmím ten roztok, to je jeden z důvodů. Jednak jedné, protože vím, že to i podněcuje. Jo? No a kdybych dal hustší, tak ona bude klad stejně, ale bude to postupně utlumat, protože oni to budou rychle zanášet do buněk a prostě se s tím nebude tam to zpracování v tak velké míře. Takže já se toho teď nebojím, že bych opracoval zimní včely. Teď ještě rozhodně ne, v září už bych obavy měl, ale i tak vím, že se dá i září. To už jsem si vyzkoušel moc krát a včely normálně přezimují a je to v pohodě. Vidíte, chvíli mluvím, další sršeň, jo? Jenom tak pro zajímavost. Každopádně v této chvíli opravdu záměrně krmím jednak jedné, matky ještě motivuju ke kladení a snažím se, aby včely byly hodně, hodně silný a ten důvod, proč se snažím, je velice jednoduchý. Já prostě v této chvíli chci, aby se včely dokázaly krásně ubránit úplně všemu. A čemu hlavně jsou vykrádačky.
Protože v každé oblasti, a já si myslím, že to je fakt víc a víc oblastí, je to opravdu něco, co začíná být velký problém, je prostě včelař, který nekrmí, nebo na to kašle, nebo nemůže, protože třeba omarodil, cokoliv, já nevím, jo, ale prostě jsou tam v té oblasti hladoví včely. A ty hladoví včely, pokud jsou silný, napadají ty ostatní včelstva. Zdraví i slabší, prostě napadají. To tak prostě je, u včel to tak funguje. A pokud mám silný včely, velmi silný v rozvoji, stále plno včel a stále plno, plný úly, tak ta pravděpodobnost, že mi takhle zlikviduje něco včelstvo, je menší, ale je i taky, protože i silný včelstvo vám zlikvidují úplně hladové včely bez problému. To už vím dneska taky, že se nemusí ubránit, že to není pravda, že když jsou hodně silný, se vždycky ubrání. To fakt taky není pravda. A ten, kdo si to myslel a byl o tom přesvědčený, tak zjistil, že to pravda není opravdu. A co se týká další věci, tak znovu opakuju, já mám úplně zavřený očka, mám zúžený česna na to nejmenší, mám tam daný ty kryty, to mám, jak vidíte, sami to vidíte, kvůli čemu to mám, vidíte tady to srčně každou chvíli prolítnout, furtně bzučí kolem hlavy. Jo, kdybych tady nebyl, tak už jsou tady tři, oni už si zvykli, že je vyháním, oni zase tak blbí nejsou srční. Ale jsou to samozřejmě srčně evropský, není to nic, co bych tady, abych nešířil nějakou paniku, žádnej azijského podobný to není. Právě ten velký tady, ten, co tady lítá, tak je normálně náš evropský a sbírá v podstatě bílkovinu, protože v úle nebo v kokonu, on nemá úl, že? V kokonu krmí právě mladý. A ty mladý, to jsou ty nový matky a noví trubci, kteří vlastně přezimují, protože tu schopnost mají, mají jakousi kapalinu v sobě, že přezimují a přežijou zimu a na jaře založí nový kolonie. No a tady v Brně je teda mrak. Tady je tolik, že si až divím, že to tady lidi v okolí neřešejí, že to nechávají být, protože jako je jich fakt tady hodně. Jestliže byl někdy sršen chráněn, jako jsem načetl, že byl, tak tady v Brně rozhodně by ta ochrana rychle padla. Ale on už teď chráněný není. Ale býval prý, býval chráněný. Dívejte a další. Jo? A furt přiletí šlo hned včelu. A odnese si ju a krmí si samozřejmě bílkovinou mou včelou, protože nemá čím jiný v přírodě, prostě nic není. Muchy už tolik nejsou, nic není, takže včelař krmí celý okolí, celou přírodu. Ptáky, sršně, všecko. No a ty plný úly mě zajišťují lepší obranu těch včel a že mi ty včely přežijou. Jo? Tady vidíte, ty včeličky jsou klidňonky, byť jsou tady sršní potvory, no a když tam přilítne, šlohne a odlítne, tak ne, no. Tak zrovna ne, no. A už mě tu včelu nese pryč, jo? Vidíte ho tady, ani únes nemůže. Darebák. No, co nedělám. No, takže všem vám doporučuji a nikomu, každé včelaři chce, samozřejmě, co včelař to názor, ale rozhodně doporučuji mít teď silný včely, uzavřený je, stále krmit, jo, a to jak, to je každýho věc, já jsem jenom vysvětlil, proč to dělám já. Já furt chci, aby mě matky kladly zatím, furt chci, aby mě kladly, takže proto to dělám. Tak ať se daří.